Rytmus Olomouc, jak Marek Spirov a tady Taneční školu. Ještě jednou vedem z Akademie Brno, to je čtyřka, která dneska připravila choreografie právě do diska. No a tu první pojďte přivítat rovnou. Přichází Rytmus Olomouc. Rytmus Olomouc dneska uvidíme i v té hlavní věkové kategorii. Ano, s choreografií, která má název Kill in a Skew. To je disco, které právě teď ovládne taneční parket. Pojďte si užít tohle disco a Rytmus Olomouc. Zlíně choreografie od Rytmusu Olomouc otevřela jako první ze čtyř choreografií.